Čau lidi, tak já jsem tady zpátky u toho našeho checkpointu, kde jsme minule skončili. Je to na tom místě a vydáme se tam, co na nás čeká. Hele, baba. Je, přicípni. Tak. Vylítnou ptáci. Tady porozumíme trošku těch lamp. Ne lamp. Co to je, květináči, ne? Nevím, něco okrasného to je, ale nevím co. Co vidíš, je? Vidíte, tak tady jsou ty nový obludy. Nevím říkat obludy. Nechci jim říkat třeba jako podobně jako konkisičáci, to ne, abych se neopičil po něm. Budeme jim říkat obludy. Tady potřebuji náboje. Vezmu. Tak, tamhle je další checkpoint. Dojdem k němu. A jak jsem říkal v minulém díle, že jak jsem si upravoval tu grafiku, že se mi to laguje, tak se mi to nelaguje. Ale zjistil jsem, že je to tou postavou, že ona chodí pomalu s tou zbraní sama od hry. A zjistil jsem, že tyhle, myslím, že se nemají rádi s tamhle těma. Tyhle obludy, pošklivý, se nemají rádi navzájem, rády, nevím, jestli to řeknu správně. Můžete když tak napsat do komentářů. Ráda, nevím. Obludy rádi, asi ne. A co jiného bych vám ještě řekl? Myslím, mám zaplý zvuky, mám. Asi mě bude možná slyšet blbě, tak já si ještě nastavím. Moucha pitomá. Plácačku tady u sebe mám, protože už mě neotravovala před chvílí. Tak, jdeme dál na to. Ups, skáče dozadu. A zjistil jsem, že jak jsou nahoře tamhle duše, jakoby jak jsou tady, takhle, tak když jich nazbíráme 65, nebo 65, tak se dostaneme do toho tranzu. To vím. Protože už jsem tohle video jednou nahrával. A ono se co? Neuložilo. Takže já už jsem byl dávno dál. Ale to nevadí. Stává se. Dělej, duše pitomá. Chci ukázat ten trans. Tak, tu duši asi nestihnu, ale tadyhle je další obluda. Cípni. Pěkně se rozlítla. Ne, ona přiletěla zeď. Tadyhle se bere náboje, protože tadyhle je další checkpoint. Ne, není. Ale jsou tady tyhle babi. Budeme jim říkat babi. Protože jak babi vypadají. Lak. Teďka to byl lak. Chcípni a ty taky chcípni. 47 duší máme. Tak co, polezouší. Chcípni. Tady vezmeme čestku. Co nevím, co v něm je. A barují. Nic okolo tady už není jinýho, ne, není. Ale penízky si chci sebrat. Tak penízky máme a vedle je, myslím, chrám a tam je vedle toho menší chrám a v tom menším chrámu je brnko. Tam v tom chrámu. A další checkpoint. Myslím, že polezu tadyhle a tadyhle. Tak střípni tam vzadu. Ale co mě štve, jak ta postava jde pomalu. Tak, gebni. Vykydlíme to tady, co? Hnusný ksichty, co? A ty taky chcípni, ty. Bez mozku. Je to bez mozek. Což ho nemůžu trefit. Tady do další bez mozek. Ale se tomu svítí oči aspoň.
Ale to pořád bez mozek. Blbá moucha. A tamhle je to brnko. Tamhle. Tak, tadyhle je to brnko. Máme 200 brnění. Zabiju mouchu a jsem hned zpátky. Čus, tak jsem zpátky. Konečně jsem zabil tu mouchu, aby mě neotravovala. A jdeme do dalšího checkpointu. Jo, tady vlastně vyjedou ty zdi. A tadyhle odsaď budou chodit. Sajrajti. Myslím, že tady vám, tady ukážu, jak tyhle ty se nemají rádi s táma těma. Jo, ale tady bouchací barely. Oh. Chtěla by to bouchlo. Ne, proč nejdeš po nich? No, vidíte přesně tamhle jako úsek tu hlavu. Ty se nemají rádi. Dobrý. Pěkně, no. Ale chcípni. Je mi to úplně jedno, že nemáš hlavu. Vlastně jak jsi bez mozek. Tady se bereme náboje, snížně 100 a poplníme to tady, ale tady myslím, že je docela dost. Tak chcípni. Jo, teď jdou do sebe. Jdou do sebe. Co dělají dementi? Nevím, co dělají, ale vlastně vyšli do sebe. Už jsou mě nějaký naštvaný, že sprintujou. Se jim to nelíbí, jak je zabíjí. 61. Už ten kritický stav, tak je to 65. 60. A je to tady už skoro, dámy a pánové. 64. Tady je to 66 a je to tady. Přesně to je ten trans. Takhle vy můžete za nima běhat, lítat a zabijete je na jednu ránu. Oni vám vůbec nic neubírají, ale to je úplně nejlepší. Krát mě štve, jak to jde pomalu. Tak a jsme zpátky. Dobrý, co? Taky se mi to líbí. Ale škoda, že to mi tak blbě vidět. Jak koukám na mobil, tak za chvilku tento díl budeme muset ukončit. Teď už jsme skoro na 9 minutách. Já sice vím, že na YouTube se vejde, nebo zatím, když nemám s nima partnerství, tak se mi tam vejde video do 15 minut. Ale já to ukončuju dřív, abych to nepřetáhl prostě. Teď se mi to nechce natáčet 10krát to video. A já už to asi tady před tím checkpointem ukončil. Vlezu do něj, protože by se mi to jinak neuložilo. Tak. A tady to stopnu. A tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi dávali palce nahoru, jestli se vám to líbilo, a hlavně bych prosil o odběr a u příštího videa čus!